Praktikující Falun Gongu jsou v Rusku potlačováni od roku 2008. Tehdy soud vydal rozhodnutí o zákazu knihy Chuan Falun, hlavního textu této duchovní praxe. Zakázal také šíření několika brožur, které informují o pronásledování, kterému Falun Gong čelí v pevninské Číně. Rusko je kromě Číny jedinou zemí, která uvalila takováto omezení, a jedním z důvodů může být, že si tím předchází čínský komunistický režim. Evropský parlament v této záležitosti opakovaně kritizoval kroky ruské vlády. Například letos v únoru vydal rezoluci, ve které vyjádřil hluboké znepokojení nad zneužíváním protiextremistické legislativy k nezákonné implementaci trestních zákonů proti náboženským menšinám. K této skutečnosti se nyní vyjádřil i poradce premiéra Roman Joch a poslanec Stanislav Polčák. Toto rozhodnutí jak ruského parlamentu, tak ruských soudů je velice nešťastné a nesprávné. Je proti jednomu z nejzákladnějších lidských práv, a to je právo na náboženskou svobodu. Svědčí o tom, že charakter ruského režimu není plně svobodný ani demokratický. Ruský režim je autokracie, která má tendenci se solidarizovat s jinými diktaturami ve světě, bohužel taky s komunistickou Čínou. Domnívám se, že zde jak si ruský soud neprokázal dostatečný respekt základním právům, to znamená práva na osobní svobodu vyznání, na šíření informací. A je mi divné, že ruský soud není schopen akceptovat právě příslušnost Ruské federace k těmto základním hodnotovým prioritám a řekněme hlediskům. Ruští praktikující Falun Gongu se odvolali k nejvyššímu soudu v Rusku, aby bránili svoji svobodu přesvědčení a projevu. V Rusku jeden car, samoděržec, a to je Vladimír Putin. To znamená, pokud Putin vydá rozkaz, tak soud rozhodne tak, jak si bude přát car Putin. Ale domnívám se, že car Putin si žádnou liberalizaci, žádný krok směrem ke svobodě přát bohužel nebude. Poslanec Stanislav Polčák to ale vidí optimisticky. Doufám, že nejvyšší soud jeho rozhodnutí zvrátí, a pokud ne, tak bude zřejmě muset zasáhnout štrasburský soud, který je teda tou poslední právní instancí. Čínský režim Falun Gong od jeho zveřejnění v roce 1992 nejprve podporoval, v roce 1999 ho ale zakázal a začal s pronásledováním praktikujících. Pracovní skupina OSN již zdokumentovala přes 40 000 případů mučení, včetně více než 3 500 případů umučení. Zprávy NTD, Praha.